Čau, prosím tě, než ti to video pustím, jenom ti chci říct jednu věc, a to, že to video mělo být původně točený jak na 3 až 4 minuty na TikTok, takže bohužel jsem z toho udělal 24-minutový plnohodnotný video, ale je to točený na výšku, což znamená, že je to v napiču formátu na YouTube, ale přijde mi škoda to video smazat, protože je to asi nejvtipnější video, které jsem kdy viděl, a i když jsem u toho strávil x hodin, když jsem to jenom sestříhával dohromady, tak stejně potom, když jsem si to na konci pustil, tak mi to přišlo extrémně vtipný a stejně jsem se u toho smál. Takže opravdu to stojí za to, jenom omluvte to, že to je takhle na piču, bohužel mělo to být na TikTok, což se nepodařilo. Díky a užijte si to, stojí to za to. Odmítám se vařit ve vlastní šťávě. A ne, není to reklama. Jelikož jsem v pokoji pod střechou a když je venku 17 stupňů a zataženo, tak je tady 25 stupňů, tak jsem se uchýlil k názoru, že potřebuju pořídit klimatizaci. A proč kurva dělám video, kde rozbaluju klimatizaci? Protože to bude prdel, jelikož já jsem úplně levej. Kdyby vás zajímalo, co to je za klimatizace, tak je to nějaká Sencor klimatizace. Je to ta úplně nejlevnější, co se dá sehnat. Protože i kostelní myš má víc peněz, jídla a sexu než já. Samozřejmě nedisponuju něčím jako je nůž, takže budu muset postačit manikurní nůžky na to otevřít. O můj bože. Tak pojďme. No tak jsem píče, jakoby. No tak to je v kundě. Dobré. Easy. Easy. Easy, pičo, manikurní nůžky, ty kokot. Jo, no a je to piči. Potím se, mrtko. Tak, kde jsem dal ty nůžky? Tady, paráda. No, teď začíná prdel, tady tím se jakoby podřežu, nebudu, jako kod už jsem se píchnul, do píči. Nůžky píchají víc než já, to je v prdeli, ty vole. Ty kurvo, ty píčo, já jsem neschopný, o můj bože, ještě, že jsem studoval Gimpl, ty kokot. Učňák bych nedostudoval, actually, kdyby vás to zajímalo. Neprošel bych prvním ročníkem. Ale píčo, hej, manikurní nůžky, ty kokot, to by se mělo používat, vole, v nářadnictví, jebeti. Co to je, co ti jebe? Píčo, jaká hadica, ty kokot, dívaj, vole. Insane. Aha, na čínskou píčo zalepený, to je mrtka. Tak. Dobrý, no, polepený obal, no tak a je to píči. To balil nějaký zmrt. Tak. Máme talířek na čínskou polívku? Ne. Nástavec. Nevím, k čemu to je. Hodíme do piči. Tak. Tohle hodíme do druhé piči. Dobré. Tak. Další na řadě. Ty kurvo, pojď. Další na řadě je hadice. Ne, jo? Co to je? Návod. To ses posral. To ses posral, pičo. Harry Potter. Harry Potter má méně stránek, jak tahle kniha. No tak to je v prdeli. To v životě nedošlu. Easy, dostal jsem k tomu baterky. No tak to je insane. Proč je to? No dobrý, jak to tak budu číst jak retard, vole. Dobré, no. Nevadí. Jdeme dál. Tričko jsem dostal, dívejte, vole. A ne, to je nástavec. Na okno. Paráda. Píčo, suchý zip. No to v životě nenainstaluju. To se posral. Tak, nejdůležitější otázka je, bude to stačit na balkonové okno? Co to do píči je? Co to je? Píčo šála? Ne, ty kokot? No tak to v životě nebude stačit na to. To se posral. Au. Nebo bude? Bude. Wait, what? Nebude. Ukáž, když to dám odsaď. Jo, mělo by. Actually by to mělo být. Nice. Tak to by bylo insane, kdyby to fungovalo. To by bylo hodně insane. Pokračujeme. Co máme dále? Hadička. Na kolonoskopii. A tady to je hadičí, ty vole, pořád, ty koko, to je masivní, jako moje péro. O můj bože, dívej. Ty vole, hej, dobrý příraz to má, actually, 10 z 10. No to je satisfying jako kokot. Dívej.
No tak to se posral. Tak to je perfektní. Už jenom kvůli tomu to za ty prachy stálo, jebetí. Ty kokot, insane. Jebe. Ještě jednou. No tak to je perfektní ovšem. To je naprosto... Dobrý. Tak, to hodíme do piče. Pokračujeme dále. Jsem spocený jak mrtka, mimochodem. A další nástavec, jebetí. Piče, co to mám za čepec, jebetí? Vypadám dobře. Kokot. No, stejně bych to hodil do piče. Aha. Píčo, tak to je nejpevnější, píčo, krabice, ty píčo, z čeho si dají krabice, vole? Karbon, ne ty kokot. Plast, do píči, jak se to jmenuje? No, řekni mi. Jak se to... Karton, kokot. To je nejpevnější karton, ty, hej, tak tím ti tak. Píčo, tak si zlobil. Tak si, no nic. Insane, hodím to do piče. No a je tady samotná klimatizace. To je co? To je jako co? Attenzione, sacchetti di plastica possono essere pericolosi. Per evitare il pericolo di Dobrý, no to není česky, je betí, polsky. Tarepky plastikové bedače v blížu džeci moga. Varování, plastové sáčky, no tak to mám píčo. Dobré, no tak plastové sáčky, no. A jako jak to z toho vyndám? Však to má 20 kg. Kokot, no tak to ní... Když nejde klimatizace za Vojtíškem, musí Vojtíšek za klimatizací. Manikurní, no tak to se posral. Tady to vytáhni se do piče. Kokot, jebetí. Hoďte do piče. Dobré. Stříhám, na. No tak to nikdy jako. More, píčo, musím se schladit. Nejhorší jezdec, nejlepší monster, Lando Norris. Ty kurvo. Jak to vyndám do píče? To nedám nikdy v životě. Aha. Aha. Oh. Ne, nesnáším. No, pojď ty kurva. Proč jsem to tak nevytáhl předtím do prdele? No tak teď mám píčo kýlu, jebetí, tak to jsem se... tlaky, mám tlaky. Kurva. Hodíš to do píče. Kdyby se mnou hážu si to na postel. Hodíš to do píče. A hodíš to do piče. Podle mě mám slepák z toho, jebetí. Ty kokot, dívej, vypadá dobře. Ty vole. Hodně fancy. Dívaj. No tak to má kolečka, no dívaj. No dívaj. Uí. O můj bože. Uí. Dobrý. Málem jsem si sednul na manikurní nůžky. Předpokládám, že tohle se odlepuje, jakoby. Předpokládám správně. Tak. A teď si jdu přečíst návod, vole, protože pičo, nemám tušení, co se s tím dělá. No, přečetl jsem si návod a zjistil jsem, že jsem vlastně úplně v prdeli. Už jenom z toho důvodu, že tady ten skurvený kabel chybí asi tak jako mu, kolik bych řekl, tak jako tolik, aby dosáhl do zásuvky. Což znamená, že bude muset jít do prodlužovačky. Víte, co je problém? Že tady v té skurvený Harry Potter knížce je napsáno asi 5krát, že by se to nemělo zapojovat do prodlužovačky. Je mi jasný, že oni se tím brání proti tomu, aby to lidi nezapojovali do nějakých levných a já mám naštěstí jako docela kvalitní prodlužovačku. Ale mám takový pocit, že až o mě neuslyšíte pár dní, tak jsem nejspíš chcípnul, jakoby, protože by to tady rozstavilo nohy nebo něco. Ale tak jako proč ne? No a taky jsem zjistil v píči, že je docela v píči, že musím umít to okno, jak kdyby tam, kde budu lepit ty skurvený pásky. Takže tohle hodíme do piče, tak, a jdeme na to. Tyko, a kam to jako budu lepit? Nevím, nepoznám to z toho návodu, jebeti. Dobré, piči. Mám to jako najarovaný, ale
Píčo, z které strany jsem to já? No nevím, mám píči. Kde to budu? Tady to budu. Tady někde se to bude lepit. No je to špinavý jak mrtka. No jo, to je nechut. Píčo, jsem v životě nemil tady to. Píčo, pavučina. Nevím, jako lepší už to nebude. Udělal jsem jeden dřep a jsem zadýchaný, jakoby. Tady je barva, ty kokot. Jak se tam dostala barva? Ty píčo. Tak, dobré. Cítím se skvěle, vole. Umývám okna. Tak, teď sem. No. Řekl jsem si, že se na to uklízení vyseru, ale jak to tak vidím, tak ještě, že to dělám, protože to je fakt kentus, co tady jako je. To je jako fakt humus. Tak, to by mělo stačit. No, tohle dáme do piče. Mohl bych to něčemu utřít, že třeba. Tak, a teďka přichází ta nejvtipnější část tohohle videa. A to je moje zručnost při instalaci. Tady tohle z toho by měl být suchý zip, jo. A je potřeba to oblepit takhle dolů celý a pak tady na to okno. A já asi z téhle... Pičo, to je velké. No to já nedám. No to já nevím, no do kundy. Něco se stane. A samozřejmě nemám nůžky, takže kde jsou moje manikurní nůžky? Tady. Nádhera. Tak, příjemnou zábavu přeji. Tak, to je v píči. Měl bych si to asi nejdřív naměřit, že? Potom až to lepit. A nebo ukáž? Nevidím tam mimochodem. Vůbec nevím, co dělám. Já odmítám kupovat novou. Jestli zjistím, že to dělám špatně, tak se podřežu. Bude to otevřít? No to mi neříkej. Jak to vypadá? Nevím. Kunda. Ne. Přibřel jsem to tam. Nevidím tam. Dobrý. Ne, padá mi to. Do píči. Do huby si to dám. Pojď sem. Aha. Tak, a jak se dostanu dolů? Jak se ustřihnu to? Ustřihnu to a dostanu se dolů. Doufám, že to má stříhat. Dobrý. Tak, to by bylo. Odstřihnem ten bordel. Tak, hodím to do piče. A valíme dolů. Ježiš, já to domrdám, já jsem taková hloupa. Ale tady na to aspoň vidím, dívej. No jo, profesionál, dívej se. Profesionál. Ne, víc k tomu jdi. Ne, do píči, domrdal jsem to. Já actually nevím, kam to mám dát. Tohle to jedu jako 100% freestyle, kdyby vás to zajímalo. Jestli to bude fungovat, nemám tušení. O můj bože. Ne, praskne mi šuly. No, ale pičo jako rovný, jako je to pěkný, jo, jako co si budem, vypadá to hezky. Otázka je, jaká bude funkčnost. Předpokládám, že na piču. Ale tak co? Nechal jsem to uschnout vůbec? Nenechal. Tak to je jedno. Ale kvalitní lepidlo. No a teď co, se tady budu plazit po zemi? Jak to tam nalepím jako? Tak, manikurní nůžky for the win. Tak, nádhera. No a co teď jako? O můj bože. Tak zase si odstřihnem ten bordel z toho. Perfektní. Já se soustředím takovým způsobem, že ani nejsem schopný do toho kecat. Pojď, ale dobrý. Tam mám ještě jedno to kolo. No vlastně jo, protože to musím dělat ještě do píči, takže já nemám rezervu. Takže já jak to jako domrdám, tak jsem to jako domrdal a hotovo. Možná, o můj bože. Líbí se vám moje prde. Doufám, že jo. Necvičím. Jde to poznat? Myslím si, že jo. Pičo, tady vydám zvuky jak v nějakým levným pornu. A je to, babeto. A je to, Alžběto. A je to. A mnoha leta zdraví. Mnoha leta, babeto. Mnoha leta, babeto. Babeto. Už nemůžu, pičo, ale hodíš to do piče. No tak, to je tragédie. No a ten druhý nalepím jako kam? Ten nalepím jako sem? A nebo jako, no asi sem, že? No 100%. Dobré, no. Vyjde to? Doufám, že jo. Doufám, že ano. Tak jdem na to. Ale teď už na to vidím, teď už je to dobrý. To už pustíme na zem, to mám píči. Tak to byla chyba, protože teď mě to gravitace tahá dolů. Teda co? Gravitace je fake. Pro boha. Tak, manikurní nůžky. Tak, dolů to zase bude jednodušší. Nádhera. Píčo, jak tohle ale mi bude chladit. Vysvětlete mi, jak tohle bude chladit. Do píči, přilepil se mi to na páku. Dobrý. Vysvětlete mi, jak tohle bude chladit, když tam bude otevřený to okno a to vedro půjde dovnitř. Myslíte si, že jako tady tahle píči látka, vole, něco udrží? Píčo, teď to je 100% polyester, sračka, mrtka. Myslíte si, že to jako něco udělá? Za mě ne. Za mě to bude úplně k hovnu a jenom poletí peníze z okna. Doslova poletí z okna. Aha, zlomilo se mi. Tak, no pojď. Tak, krása. Manikurní nůžky, víte, co není dobré, se dostanou úplně všude, protože jsou manikur. A vyjde mi to? Fakt to je dělané tak, aby ti jedna ta role vyšla na celý okno, to je insane. V senkore, kdyby. V senkor. Kuci ví, co dělajo. Píčo, teče mi tu koule. Jebe, dívej, kulička. Tak a je piči. Neumyslně jsem to hodil do piči. Tak, valíme dál. No, pičo, jej stolaře země.
Dojebal jsem to. Tak. Pavučina, choď do piče. Mrtka. Mengr, a ještě mi zbyla rezerva, no tak to je nádhera. Kde jsou ty manikurní nůžky, kunda? Tak. Střihni se. Dobré, jsou tupé z toho, jak si s ním holím šulin. Dobrý, mám to. Hodíme bordel do kundy. Tak, máme tady rezervu ještě. V velikosti mého přirození. Tak, tohle hodíme do piče. No a teď jak je to křivý, ne, vidíte? Já se poseru. Dobré, to je jedno, jsou maličkosti. Tak, teď přichází ta pravá švanda. No tak to jako chcete moc, ne, asi. Jako jak? Wait, what? Proč je tady? Tak. No a jak to tady mám v tom rohu otočit, jako? Tak a zas dolů, mě praskne šulin. Já jsem to udělal naopak. Do píči. Jak jsem to udělal naopak? Jak to má? Tak to má být. Do kundy. Tak, přesně jsem čekal, že se tenhle moment někdy stane, vole. Naštěstí se to stalo u věci, která jde jenom slepit, vole, a odlepit a dobrý. Tak, to ještě budu muset zapnout tu klimu, ty vole. Tak. A zase dolů. More, co jsem žena, abych si klekal. Tak. A tady to nedošáhne až na konec, jako mi chceš říct. Jo, došáhne, dobrý. Tak a teďka hnedka se to jde dát zase. Tak. Jsem spocenej, vole, nechutně úplně. To je na píču, vole, že aby si vole nainstaloval klimatizaci, tak se musíš spotit. Ale zase o to příjemnější potom je, když na tebe fouká ten studený vzduch z té klimatizace, takže se cítíš, že jako vlastně to bylo wurf. Tak enjoy my anus. Tak. A je... Proč to nefunguje? Co je za problém? Co jsem domrdal? Proč to nejde otevřít? Aha, chápu. Něco jsem domrdal. No to snad ne. Excuse me? Co jsem posral? Proč to nejde otvírat? Proč to nejde otevřít? Proč to nejde? Na čem to tu drží, vole? Ne, co jsem posral? Proč ty rohy nejdou? Ne, já nevím. Můj mozek nemoskuje. Jsem to jako málo uvolnil, jako jsem to moc napnul, nebo... Já to nechápu. To nejede, vole. Proč to nejde otevřít? To se tady rve, ale píčo. Proč? Já to nechci roztrhnout, vole. Jak to roztrhnu, tak jsem v píči. Já to nechápu. Já tomu nerozumím. Tak, kdyby vás to zajímalo, přišla máma do pokoje, během 5 vteřin to spravila. Jo, takže jako otevřít se to dá, pohodička, tady se dá hadice a je to vyřešené. Nejde to teda otevřít moc, takže můžeme pokračovat dál, OK? Můžeme pokračovat dál. Důležitá věc, tady tu hadici našroubovat. Proč tam chčije? To si děláte prdel. Zrovna když potřebuji, ať vedro, ať to otestuju, tak tam bude chcát. A dost. A jako jak? Dobrý, já jsem úplně neschopnej. Jakože já jsem úplně neschopnej. Ale že úplně. Jak to? Topí. Oh. Pičo. Hej, nemělo by to být jednoduché tady to. Aha. Mám to. A na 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 na. Na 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 na. Na na na. Kuku. Teď samozřejmě tady je ten přívod na tu hadicu. Ten musíme nastrčit. Tak. A tohle to musí jít do nějaký mističky, kterou jsem samozřejmě k tomu nedostal.
takže to je jedno. Tak. Dobré, tak teďka vyvalíme židli do piče. Tak. Tak. Nice. To by bylo. K čemu je tady ten udělátko? Tak, a teďka zipy na úroveň tady toho. Naopak, takže ještě tě posunu. Opovaž se sjet. No a to jako tam stejně nedám. Máma vymyslela hovno. To tam stejně nedám. To tam stejně nedám. No ani piču. Jakože ani za hovno. Já to mrdám. Fakt. Fakt na to mrdám. Moje nervy. Píčo, už to jako víc neposunu. Ne, já se tam skurvený stůl, vole. Nedostanu se tam. Přes ten stůl, já se tam prostě nedostanu. Samozřejmě to absolutně nefunguje tím, že průvan otvírá a zavírá to okno. Takže to musím něčím chytit, to okno do té délky. Jako jestli to budu muset tady pokaždé vyndávat a nandávat, když si budu chtít jenom otevřít okno, tak se asi poseru. Jako sorry, ale tohle ne, jako. No a takhle ten kabel ale odsaď nedošáhne vůbec nikam, jakože. Odsaď ten kabel nedošáhne vůbec nikam. No tak jako. A já tady nemůžu být. Můžu tady být? Nemůžu. Já tady neodjedu. Já to tu nedám. Oficiálně. Dobrý, no. Tak jako to je v prdeli tady tohle fakt. Tak. Klimatizace je zapojená. Teď je potřeba zjistit, jak se to ovládá. Jsem spocenej jak mrtka. Tak, baterky. Tak. Plus zde. Tak. Plus zde. A teď potřebujeme ovládání. Tak, uvedení do provozu. Jo, je dostatečně daleko, mrtka. Pohotovostní režim. Stiskněte krátce tlačítko, se zapne a spustí ve výchozím nastavení. Opětovným stisknutím monitoraci vypnete a přepnete do pohotovostního režimu. Problém vypnění, odpojte zástrčku od síťo. Jo, takže ono to nejde vypnout, jo, to jako musím vždycky vypojit. Tak to je kravál jako debil. A co to dělá? Jako fouká to teďka? Nebo cool, low, temperature, low, high? Jebe. No, takže po několika hodinách je klimatizace v provozu. A fouká. Jenom proto, abych zjistil, že to řve jak kokot, jakože fakt jako kokot. Fakt je to extrémně hlasitý, takže na streamu to stejně bude nepoužitelný. Doufám, že je to všechno jako funkční. No uvidíme. Nejde nějak výkon snížit? No, každopádně po x hodinách se mi to povedlo zprovoznit, takže běžte všichni do piče. Tak, hlásím se, je to zprovozněno. Oficiálně jsem byl pojebán, musí to odvádět vodu, odvádí to třeba 2 litry za hodinu, jakoby no joke, jo. Tady mám napojenou hadici do okna, OK. Tak, funguje to všecko nádherně. A hučí to jako kokot a za 1,5 hodiny to shodilo místnost asi o 2 stupně, což je docela insane. Ale jako zase venku je zima dneska, takže nevím, jak moc insane to je. Ale jo, funguje to, musel jsem to dát na stoleček, aby to odtíkalo dolů, ta mrtka. Takže tak, na to, že to stálo 5,5 tisíce, hučí to jako mrtka, ale to je tak všecko, podle mě z toho ohluchnu. Ale jinak zatím to vypadá solidně. Je na čase to tento víkend otestovat v provozu a uvidíme. Děkuji, že jste se koukali a jděte do píči.